Ahoj lidi, vítám vás u nový série Casual One, Casual. Nevím jak se to jmenuje, prostě hrajeme tohle. Prodáváme tady chmel a perňousek. Jo. A už je noc, tak jako to je to moje farma. Nehrajeme to úplně od začátku, což snad vám úplně nevadí, ale by vám neměla zase tolik vadit. No oni zaplaceno mají, takže v pohodě. A tak jdeme se vyspat asi. Uvidíme, jak to bude v další den. To je napsala teď, asi jo. Že se okradli. A ona je v bytě, takže je tady. Dáme jí trošku mantra. Teda nějak mantra. Chápem. Trošku chmelu a perňousku. Show your items. No má plný itemy skoro. A tady máš. Tady to dáme jí to rovnou celý, už tady to si vezmeme, dáme jí takhle. Jo, tohle nám zbylo. Což není vůbec špatné. Kde je Benji? Tamhle. Tady je peníze. Tam, tady to. Jo, takhle. Jo, máš plný. Ty máš strawberry gruel. OK. To je v pohodě. Tak jdem sem, begin. A takhle se to dělá. To vysypal úplně vedle. Ten. Tak a tady to vydám sem. A teď nahřejem to tak, aby to bylo v tom zeleném. Dobrý. To vezmeme. Lek. Dobrý. Tak, tak. Dáme to vařit. Dáme žoperníčky vánoční. Jo, a tady z toho uděláme kamu zlaťoučkaté věci. To nejde nic, no. Tak jich uděláme zatím jenom 5. Tak. No tam můžeme nechat asi. Počkáme chvilku. Máš tady další takhle. Tady máme nějaké modely. A to máme pro nové zákazníky, že jo? Že každý chce něco jiného. No. Jo, tohle už máme. Jsou tady ty strawberry gruel, jedno za kilo. Takhle tady to máš. A jdu do benzínky toho koupit 20. OK. Říkali jsme 25, takže 25. Add to cart. To bylo dobrý, ale máme to tady. Děláme 24. Já chci vyzkoušet. Počkej, tady to ještě. A tenhle jeden gramík, který ho odpálím, protože proč ne. Aby se nám to všechno vešlo do invu. OK, máme tu chili. Máme 23 tady toho. Což je solidní. Já teď potřebuji jenom 3, takže to sem hodíme. Kolik tam toho máme? 5, takže jeden tady to. A to jsem zvědavý, co vznikne. Spicy, jo. Mega smegma. To je dobrý název. A máme tady ještě ty 3, tak to tam dáme. A tady to stojí kilo jedno. Tak. No.
Se jdu podívat na ty kontakty, kterých jako každý chce něco jiného, že jo? Ne, všichni mají rádi jako stejné věci. Jo, tady vidíš, schizofrenik, moderate, calming, to nemám, to ti nabídnout nemůžu. Tropic Thunder. Jo, ale ona chce, jasný. Jo, takže já ti tady laskavě, když to doděláš a zbyde ti, tak ti vezmu. Tady toho nemáme úplně málo. Protože já už jsem jí zkoušel. A ona chce modrý, že jo. Což já mám zelený, ten perníček, že jo. Máš tady 3 dík. Takhle. Já si tady vezmu těch 20 těch. Za tohle. A počkej, co to dělá? Tropic Thunder. Tak uděláme rovnou takhle ty 3, no. Už ne. Tak. Tohle tady můžeme nechat. Tohle ti dám. No, jsem ti to dát nebudu, protože máme jenom 3. Takže si to dáme někam. Takhle. Sedating Tropic Thunder. OK. Za 60. Not bad. Odzkoušíme. Kamo. OK. Tak teď jsem Afroameričan. To je v chillu, to je v chillu. No a on nechtěl, jo, tady to Tropic Thunder chtěla. Takže a chtěla modrou kvalitu, což teď mám, že jo, což. Takže jí to teď můžu dát. Jenom to musím zabalit. Dáme takhle 2. Let's go. A teď se potřebujeme podívat na mapě, kde je. Ona je v Dukách, úplně vzadu. A tady je náš Benji. Tak toho máš. 2 litry, tak to jsi prodal 1. Tohle mi dej, já ti dám tohle. No, je to ona. No. Čusus, mám pro tebe nový model. Odzkoušej ho. OK. Můžete vidět, má to 77 a tady je to 64. To musí, kámo. Tak to jdi do piči. Kam mám ten správný model. Který dostaneš, ty. Čus. Jak se máme. Když mám tohle, tak je to 61. Když tohle, tak 61. Mám tohle. To dáš, ne? To bude dobrý. Let's go. Si myslím, benga tady jsou. Nech mě bejt. 301. Dáme si sem peníze. Takhle. OK. No, šel bych teď. Aby se mohli, jo. Pro perňousek. Tady už jsme na tom jak. Takhle. To je dobrý. Dobrý. Tak. Jsem trošku přehřel. Dobrý. Tohle kolektám. Tak. Tak. Takhle. Takhle.
takhle. Vyspíme se a bude to v sum. Odemknul jsem doky. 2 dealeři, 1 supplier. OK. Ale to vše až v dalším videu, tak čus.